slovenské volby a minulý víkend, jak už jsem ještě naznačila u dalších videích previews, tak jsem to bylo trošku mě ta noc minulý, nebo ten, teď přemýšlím, kde to video budu dávat, jo, ale se bylo minulý víkend, tak trošku mě připomněla Brexitový referendum, protože já jsem najednou jsem jako vlastně za to můžou český politici, že jsem najednou začala sledovat volby a evropský, protože já jsem vlastně to nikdy nějak neřešila, že bych řešila, já jsem si vždycky říkala, Slováci pro Bůh mají naprostý právo zvolit si, koho chtějí, ne, jako kdo by se jim měl do toho míchat, motat. Samozřejmě trošku se člověk sleduje, jsem tam něco, ale nikdy jsem se neodvážila vůbec jako nějak to komentovat ani, protože jsem se necítila k tomu, jak říkají Němci, což tendik, oprávněná nějak. A tak jsem jako jim vždycky přála, ať jsou hlavně spokojený. Ale teď to bylo jiný. Možná, že to bylo i tím, jak Mr. Pávek z Hradu, český tady agent, to je pro Slováky, který neví, tak v Česku jsme si zvolili opravdu jako oni, jedna část obyvatel se zvolila opravdu the best of na Hrad. Vy víte, že jsem velkým kritikem tohoto rozhodnutí určité části společnosti a bylo to jako začátek zničení. No, to je jedno. Je to strašná, strašlivá demoralizace někoho takového mít na Hradě. To je jako, snad on je ještě horší než Čaputová. Protože ta aspoň nemá tu minulost, jakou má, ona ještě nemá jako on manželku politručku, jo, tak nemá druhou polovičku politručku, takže aspoň v tomhle ohledu opravdu jak si paní Čaputová, jo, aspoň dovedu vyslovit její jméno, mistra Pávka, když jste si všimnete a jdete do mých videí zpátky, tak já buď říkám prezident České republiky, když to chci říct obecně, anebo prostě Pávek. Já toho člověka neumím ani říct jeho příjmení. Jako ne, že by ho neměla. Co už paní Čaputové, aspoň prezidentky Čaputové, jsem schopna. Byť u toho skřípu zoubkama. Tak když jsem slyšela, že se toto individuum hradní vyjádřilo odporným způsobem a snažilo se hloupě komentovat volby na Slovensku, což někomu z Česka nepřísluší maximálně podržet palce Slovákům, tak případně prostě se slušně zachovali alespoň tedy bývalí prezidenti Václav Klaus, Miloš Zeman, ti tedy podrželi Roberta Fica a jeho směr. Samozřejmě z logiky věci u Miloše Zemana je to logický, protože tam je ta sociální demokracie, tam je ta linka jasná. Zajímavý je, že a tady možná bych taky zdůraznila, zajímavý bych řekla, že je postoj pravičáků českých. I třeba můj, musím říct. Já musím říct, že když jsem viděla totiž, jak jedou všichni proti tomu směru a teď propagují to progresivní Slovensko, jako v Česku právě, tak jsem si řekla, a hele, to znamená, že je potřeba podržet Fica a směr, protože na progresivní Slovensku něco smrdí, když ho tyhle ty lidi, znáte to, máte lakmusový papírky a jak se něco nelíbí Pávkovi a tadyhle Rakušan a podobný Frfňaj a další, tak se řeknete a její. A jde to úplně na druhou stranu. Jako Frfňaj a jednoho podporu. Tak jsem si řekla hned, hele, co se děje. A pak jsem si šla podívat, až ti jako Evropská unie, že jo, tam některý ty úžasné špičky měly svoje připitomělý řeči. A i potom jsem v tisku našla, i jsem našla právě třeba na BBC takovej rozbor, vzpomínku na to, jak strašný je, a teď jako, že je proruské a něco. A začala jsem si říkat, tak, co to je. A tam byl potom zajímavý ten, že i jako já jsem to pak cítila, já jsem si říkala, ty víte, sociální demokrat, jako, ale no ale i když je to sociální demokrat, tak on drží nějakou evidentně nějaký status quo a jak po něm jdou tyhle lidi, ještě se z něj snaží dělat nějakýho špiona nebo proruskýho, nebo něco, to máme zkušenosti v Česku speciálně s touhletou psychopatickou hrou, že všichni vidí všude ty špiony ruský a proruský a nevím co všechno. Tak jsem začala říkat, hele, to je divný a tady a úplně jsem si vzpomněla, jak když byl brexitový referendum, takový déjà vu, jak najednou, kromě toho, že proti sobě bojovali ty jako Britové, Angličané a tak, jako
jako lidi, co je a co není dobře. Ano nebo ne, Brexit. Tak jak se do toho, jak potom začal být strašně silný vliv právě té Evropské unie a těch lidí s těma evropskými vajíčkama právě mimo, ne neanglických, ale mimo právě cizinců, který jsme tady žili. A mně to přišlo strašně drzí. Já jsem si říkala, hele, já jsem taky cizinec, tak já tady nebudu přece chodit s vajíčkama, ať si Britové rozhodnou, jak ti. Já jsem zpočátku, na úplném začátku, jak začalo být, jak se jenom vyhlásilo to referendum a okamžitě se začalo strašný drama. A já jsem tenkrát, když jsem přijela, tak jsem vůbec nebyla proti unijní. Ale jak, když jsem začala vidět, jakým způsobem je vlastně silný vliv unie i v tak jako silný zemi a velký statutární zemi, jako je Británie, tak jsem si řekla, tyjo, tak to je jako celá síla. A jak se snaží ovlivňovat ten vliv, to rozhodnutí. A nějak mě, a od té doby jsem to prostě se začala, ten můj postoj radikálně měnit. To unie změnila můj postoj sama k sobě, tím, co dělala. No a když jsem se potom dívala právě na, teďko, na ty slovenské volby a na to ovlivňování, na tu snahu unie a i přes tisk a tak a zahraniční a všechno, tak jsem si říkala, no tak tady nejde prostě o to pomoc nebo ochránit socialisty, když se podívám třeba na směr, že oni chtějí rozdávat zase peníze zadarmo vlaky a tak to samozřejmě není něco, co bych propagovala nebo podporovala vůbec. Jo, ale to mi vadilo právě třeba i u Andreje Babiše, ale zase jeho příznivci mu se to líbilo. Ale tady nešlo o to, tady šlo o to prostě najednou, jako, aby ti lidi, pokud se rozhodnou, a opravdu já si myslím, že Češi i Slováci jsou povětšinou národem z mýho úlobu, ale bohužel spíše středolevicovými národy, a tak mají právo si to takhle zvolit. Jo? A nemá, nesmí jim to nikdo ovlivňovat. Já jsem si říkala, tady nejde o to obránění nějaký jako jejich konkrétní politiky, tady jde o to prostě bránit, aby na tom Slovensku vyhrála zase demokracie. A navíc, když si vzpomínám ty poslední volby, já se ještě vyjádřím ke korespondenční volbě, já jsem, jestli nevím, kdo mě sledujete, já jsem se v létě, teď nevím, to bylo v srpnu, myslím, jsem napsala, nechtěně se z toho potom omylem stal otevřený dopis Vítovi Rakušanovi, ministru vnitra, kde jsem právě psala, že si myslím, že my Češi žijící v zahraničí bychom dlouhodobě žijící v zahraničí, bychom měli zvážit volbu, že jestli bychom se měli vměšovat do českých záležitostí volbou, protože jak vidíte, já to zvládnu i bez volby se vměšovat. A když při té příležitosti, a já k tomuhle tomu chci ještě plánu udělat jedno video, protože vím, že ne všichni mě sledují třeba na Twitteru a tam jsem to právě hodně rezonovala, tak já to ještě řeknu v jednom videu, co jsem vlastně udělala, co se tenkrát jako kolem toho přihodilo. A já jsem se vyjádřila i proti korespondenční volbě a vysvětlovala jsem tam poměrně dopodrobna své důvody. A mimo jiné jsem tam právě napsala, že zpochybnila jsem i vlastně demokratičnost voleb, které proběhly jednak prezidentské a jednak i sněmovní. Ne, že bych jejich výsledek jsem nespochybňovala, ale ten průběh a to zasahování, dokonce jsem nespochybňovala ani počítání hlasů, ale zpochybňovala jsem celkový přístup různých zájmových skupin, kde to podle mě šlo za hranice, velmi, velmi za hranice demokratického procesu, který u voleb čekáme. A to říkám velice jemně, aby moc dobře víte, jak to, jako, co se za strašné věci dělá. Jako, jak odporným způsobem byla znásilněná demokracie v Česku. Jenom u těch, a speciálně u těch prezidentských. Takže já jsem se vlastně, nevím, jestli říct slovo vzdala, nebo já jsem si pozastavila, já jsem řekla, že pokud se nevrátím do Česka, tak do té doby nebudu volit, protože si jednak myslím, že my Češi žijící v zahraničí bychom neměli volit. Jednak právě na protest proti korespondenční volbě. A když už volíme, tak bychom měli mít aspoň tu slušnost se do toho Česka zajít podívat, jak to tam je. Protože na dálku působí spousta věcí úplně podivně a nemusíte odrážet skutečnost.
A zvlášť pokud se o to zajímáte velmi jako briefly, velmi jako zkratkovitě. A pak se necháte ovlivnit nějakou absolutně absurdní populistickou propagandou, jo, jako tomu podlehlo spousta voličů právě a zvolili si to, co je teď na hradě například. No a já jsem v tom právě i trošku alibisticky, protože jsem vlastně dost znechucená i z toho, co se děje, tak jsem to i trošku jakoby alibisticky jsem si řekla, že i vlastně pro mě jako středopravicovou voličku v tuhle chvíli taky není úplně ideální strana. Trošku si počkám, co se teda vyvrbí. Takže to bylo i z mé strany trošku takový, jakoby... Nicméně jsem tam popsala jsem tam právě ten stav, co si myslím jako velmi ve stručnosti, zkratkovitě. A já jsem v podstatě přesně toho jsem se bála, aby se nestalo teď na Slovensku. A i proto jsem vlastně začala držet palce a začala jsem to sledovat. A pak, když byla ta volební noc, tak jsem se opravdu na to dívala. Nedívala jsem se vlastně na žádný přenos. Já jsem ani neviděla, že to vlastně přenášela Prima News 1. Tam mi to potom někdo poznamenal. Takže já jsem dávala v průběhu té noci, jsem tam dávala nějaké posty. A monitorovala jsem to přímo na slovenských médiích, propojených teda s tím systémem průběžného hodnocení hlasů. A už když byly ty exit polls, tak mi to přišlo nějaký podezřelý, že by tam vyhrál ta progresivní strana. Řekla jsem si, ne, tam musím počkat, to je podezřelý. A pak jsem fakt dlouho čekala, někdo mi tam napsal nějaký komentář, že vždycky kolem 3 hodiny ráno se to láme. Jako jo, protože já jsem si říkala, ne, protože sice ty exit polls to ukazovaly, ale zároveň, když jsem potom přepla na to průběžné sčítání, tak i když to nebylo ještě úplně jako to, tak ten směr všude ale najednou vedl. Jo, nejdřív to vypadalo, že tam byl nějaký balík peněz, šuplej jako z Košic do toho progresivního Slovenska, tak to najednou to, ale ono se to potom vlastně vyrovnalo, pak už to tam v těch Košicích nebylo. A jenom Bratislava, ještě nějaký obvod tam jako zůstali to. Nicméně, ten směr tam šel a já jsem si říkala, nevím, mám takový pocit, že tentokrát to bude jako za brexitový noci, kdy přece jenom, protože tenkrát, vzpomeňte si, všichni v Británii čekali, že to bude těsný. A řešili se strašně moc, se řešilo, co se bude dít, protože zůstaneme v Unii, říkali Britové, ale všichni budeme vědět, že půlka v podstatě, že to bylo těsný a že půlka lidí chce pořád ven. Takže pořád ta otázka bude vysit ve vzduchu, co budeme dělat. Takže oni se Britové připravovali, že i po tom referendu ta společnost zůstane rozdělená, co se bude dít a jak. Takže všichni čekali, že to bude těžký. Ale dokonce, myslím, i Nigel Farage a další nečekali, ty největší brexitáři nečekali, zastánci Brexitu, nečekali podle mě, ani já v to nedoufala, taky jsem se hrozně bála. Říkala jsem si, ale když už tohle příležitost se nesmí promarnit. Já jsem si tenkrát říkala, že to bude příjemná facka Bruselu, že oni se zpamatujou. To jsem ještě netušila, že na Bruselu fakt nic neplatí. Jako jo. Ty jsou jak současná česká vláda, oni mají svý místečka, dokud je budou mít, tak nic měnit nebudou. Protože oni tady nejsou pro voliče, oni to nejsou pro lidi, oni to jsou pro svý žlaby. Tak, což já bych jim je i přála. Jo. Já bych jim je i přála, ty žlaby. Ale ať u nich jsou, ale ať pomáhají lidem, ať dělají politiku pro tu zemi. A klidně, ať si pak jsou u toho žlábku. Ať si spolu, ale ať i ostatní nechají spát, rozvíjet se, budovat biznesy a podobně. Ať neníčí. To je úplně nejhorší věc, která se v Česku mimochodem odbočím děje, je, že se teď snad schválně ničejí všichni živnostníky, mají to nějakou úchylnou radost, přitom živnostníci vám drží tu ekonomiku vždycky. A v Británii právě se teď taky o tom jakoby řeší, že by se mělo, což teda tady se nechala, naštěstí ta výjimka, ta nižší daň pro živnostníky, zaplať pánbu za ty dáry, ono. Britská ekonomika je hodně postavená ještě daleko víc než na živnostnících, proto taky oni mají, ty konzervativci mají dost jako preference. No. Od nich vždycky. Přitím, jak je ta, protože v Česku je průmyslová společnost. No, Česko je průmyslová země a průmyslová země prostě funguje tak, že máte ty velké fabriky nebo teď montovny a pak tam takže máte vlastně buď tu hodně vysokou třídu těch továrníků a tak dál, manažerů a pak tam máte v podstatě ty takzvané obyč pracovníky, tu nižší třídu. No, a to jsou často ta středolevice. Někdy potom se to radikalizuje, když jim platíte málo, ale jsou většinou spokojení, anebo jsou to státní zaměstnanci, tak máte tu střední levici. Jo?
A takhle funguje to, protože jsme průmyslová země, ale Británie a priori není průmyslová země, té země služeb. Čili vlastně tady to funguje víc tím, že nemáte tam tyhle ty, ale máte tam většinou ty lidi, kteří mají různí lidi, co mají službičky. A i když třeba máte ten sever Manchester a tyhle města průmyslový, a tak je ten průmysl, všimněte si, že zatímco ten sever Británie, který je průmyslový, tak je právě chudej, tak ten jich, třeba Kent a dolů k moři a tak, kde jsou právě ty služby, spíše je to založené na službách, čili těch mnoho malých živnostníků, tak ten je bohatší. To si na tom rozdělení Británie není špatný. Dokonce řeknu ještě nějaký jako příklad. Když jsem byla právě, jsem byla nedávno v Brightonu v létě a když jsem tam byla v nějakém obchodu a tam měli takový hezký, velmi jako takový dražší speciální metodou dělaný halenky a tak, nějaký specifické látky, sametu a tak. A ten pán mi vysvětloval, že vlastně, že se to dělá v továrně v Birminghamu, jsem říkala Birmingham, na severu. A že to je speciálně, že je zajímavý, že vlastně už to bude asi končit, protože vlastně ti, co to umí, už půjdou do důchodu a nová generace už to neumí, že to nemá vlastně kdo přejmout tuhle tu zvláštní manufakturu. Nicméně, kromě teda tohohle smutného dovětku, tak bych ještě řekla, že tam je další absurdita, která jsem si řekla, to, ono to i ilustruje, tahle zvláštnost tu Británii a ten rozdíl mezi tím takzvaně severem a jihem, že ten, jako vyrábí se to na severu, většinou za nízký mzdy a podobně. A tam jsou tedy ti chudší, ale prodává se to v tom bohatším jihu, kde na tom se berete ty, tak v Brightonu ještě speciálně, že jo, se jezdí na to povyražení a jsou to jakoby bohatší klientela. A tak kromě teda těch podivných, jako hodně mnoha studentů, že Brighton má několik univerzit, mimochodem Brighton University teď propouštěla 100 zaměstnanců. Oni mají několik poboček, ta univerzita. 100 univerzitních pracovníků, což mimochodem, jako oni dělali stávky, zuřili. Většina z nich odešla dobrovolně a některý potom jako donutili, aby vymizli. Takže ty taky teda mají, začínají mít problémy i tyhle ty vízový z univerzity mimochodem. Jo. A možná, že jim už právě šlapou na paty už vláda, že už to byl výsledek, těžko říct. A to jsem právě tam zažila, Brightonu, oni tam protestovali a tak. No a takže tady bych ještě jenom chtěla říct, že i v tom se vlastně liší, když se podíváte většinou ty země s těma službičkama, jsou na tom jinak než ty průmyslové, což je jako absurdní, protože ten průmysl zase celkově tu společnost, on ten průmysl přináší ty peníze, ale paradoxně vlastně je nerozděluje poctivě v té společnosti. Proto v těch průmyslových oblastech většinou mají větší šanci socialisti, který to a tím pádem je tam ten větší tlak na to třeba na tu mzdu, progresivní zdanění a jakoby to větší přerozdělování. Což u těch zemí, kde jsou ty službičky, tolik není, protože tam vlastně není tak velký rozdělení společnosti. Taky možná jako k úvaze, ale to je jedno. No jo, no. Tak já myslím, že jsem to zhruba asi... No, asi jsem... No tak nějak řekla. Pojala jsem to specificky. A přemýšlím, co k tomu ještě dodat. Jako jo. No, ono by se o tom asi dalo ještě jakoby hodně mluvit, ale no ještě nějak ty volby. Jo, ještě jsem chtěla o médiích. Takže já tím jenom chci říct, že jo, že se nestarají o ty živnostníky, že na ně všichni pečou. No a i v Česku teda hlavně. A tam bych teda ještě jenom chtěla dodat, že k těm volbám se vrátím. Já jsem měla samozřejmě hroznou radost a někdo mi tam napsal, že se to teda bude lámat ty 3 hodiny ráno. Já jsem si řekla, hele děvče, ty to je ve 2 hodiny tady u tebe, máme o hodinu míň, tak to vydržím. A fakt jsem pak vydržela nejen do těch, a fakt se to nezlomilo, fakt to zůstalo, ten směr zůstal. A pak jsem zůstala fakt asi, a když jsem pak slyšela, že i ostatní, že i jako docela dost lidí, a ještě jako pravičáků zůstalo vzhůru tu noc, skoro až do nedělního rána, nebo nad rána, tak jsem si řekla, hele, to je zvláštní, protože jestli mi něco přišlo zvláštní, tak jako, že pravičáci, že my pravičáci, kdyby mi někdo ještě nedávno řekl, že situace bude taková, že my pravičáci zůstaneme vzhůru, abychom se pojistili, ujistili, že skutečně volby na Slovensku nebudou zmanipulovaný a
vyhraje skutečně teda to, co vůle lidu chce, a to střední, středolevicová strana, nebo vlastně i další, že jo, tam ten hlas je taky středolevicový, co s nima budou dělat, zřejmě doufám, uvidíme tu koalici, tak bych řekla, že jste se zbláznili, že to není možný. A podívejte se, jako, to bych řekla, že ukazuje tu, jako, tu zoufalou situaci, že vlastně najednou držíte palce někomu jenom proto, že hájí jakousi původní hodnotu, tu demokracii. Což je jako vlastně děsivý, jo. Protože dneska mají plnou pusu demokracie ti, kteří jsou nejmenší demokraté, tak ti jsou ti... No totiž vždycky, když někdo o sobě musí říkat, že hájí ty hodnoty a že je demokrat, tak si vždycky říkáte, hele, ty bys byl opravdu demokrat nebo hájí hodnoty. Tak ti ani nenapadne to říkat. Děláš to automaticky. A ještě si říkáš, a dělám toho dost a dělám to dobře. A jsi pokornej. Podle toho vždycky poznáte vyčuránky a darebáky. Že se nálepkují něčím, co nejsou. Tak. No a uzavřu to médii. Jo a hrozně mě potěšilo potom, že ve Směru se potom zpívala prej slovenská hymna. Česká hymna, že chtěli tím poděkovat vlastně původně hlavně těm českým politikům, který se jich jako zastali, což byly ty dva dřívější prezidenti. Takže myslím si, že možná je to tak dobře, že je teď takový problém s Unií, a protože my se vlastně díky tomu, jak řeknu to ještě takhle, úplně původně ta panevropská myšlenka byla otázkou jakýchsi pár intelektuálů, nejen Konráda Adenauera, ale i další. A bylo to, i když jsme vstupovali, tak to bylo spíš otázkou intelektuálů a ta většinová společnost se spíš k tomu musela trošku dokopat. Což se dělo přes různé dotace a tak, přistíbený vlastně přes Prešule. Díky tomu potom mimochodem podlehli potom i pravičáci, kteří zjistili, že si z toho můžou vzít peníze, a najednou jim přestala Unie vadit, což původně vadila. Tak to byl taky zajímavý aspekt. A oni teď oni zjistili, nebo respektive když... Takže tehdy to byla původně taková ta panevropanská idea. A bylo to takové spojování lidí ze zhora takzvaně. A teď se děje spojování, a já bych řekla, že to můžeme začít takhle, teďko považovat ty volby na Slovensku, spojování lidí ze spoda. Protože najednou už Evropská unie totiž funguje na tom, nebo čerpá z toho, že vlastně obyčejní lidé často neumí anglicky, nebo neznají, vlastně Evropané se nedomluví spolu. Jsme takový Babylon. Takže mnoho takzvaně těch obyčejných lidí, kteří třeba nestudují, nejsou to ta inteligence takzvaná, že se spolu nedomluví. A teď vlastně ono bude stačit, když my se domluvíme se Slovákama. Italové se mohou domluvit se Španělama, Francouzema, oni tam mají nějakou společnou linku, i třeba s Rumunama a podobně. Tam jsou oni, bude prostě teď budeme měnit Unii my ze spoda. Měli bychom s tím začít. Můžeme klidně takhle pomalu. A hotovo. Jestli ji změníme nebo zničíme, to už je jedno, hlavně, že bude klid. Ale, no, to je taky trochu blbý prohlášení. Chci tím jenom říct, že prostě ta unie je vlastně teď strukturovaná tak, že je dobrá spíš pro byrokraty a ne pro obyčejný lidi. A já jsem hrozně ráda, že vlastně díky řekla bych, že díky tomu jsme se vlastně začali nacitovat na sebe se Slovákama a ještě víc než teda předtím. A považuji to za převrat v československých vztazích a myslím si, že od teďka ty vztahy budou ještě těsnější, možná se vrátí i na předrozdělenou úroveň. A budeme vědět, že budeme muset bojovat spolu a klidně spolu s dalšíma uvidíme, co Poláci a další. Takže musíme bojovat za svý práva, no. Kdo by to byl řekl, že ten, proti komu budeme muset bojovat, jsou ti, kteří se původně tvářili, že je hájí, no ale bohužel, no. Tak uvidíme, co s tím, no. Nebo bojovat, hájit. A co bylo zajímavé, tak bylo asi televize, no. Tak česká televize samozřejmě, to už všichni okomentovali, to je
Česká televize to už není, to už jako komedie, to už není žádný nezávislý médium. Ty úplně projeli celý volby. Jejich zpravodajství bych možná nazvala klidně i dezinformační a fake news, protože tvářit se, že strašně dlouho tam nechali exit polls, pak se tvářili, že to asi tak není a že možná ne a jinak, a když jo, takže to bude nějaký soumrak něčeho. Způsob, jaký moderovali tu noc nebo tu část noci, tak byl spíš amatérský a ponižující Slováky a jejich a demokracii jako takovou, naší jejich, protože bohužel veřejnoprávní média jsou součástí české demokracie, což je bohužel také vidět, jak špatně na tom demokracie právě v Česku je, takže já se omlouvám Slovákům za to, jak tato média o nich informovala. Je to neprofesionalita a trapnost, no bohužel. Věřte, že z toho nejsme nadšení a že víme, že nás čeká velký kus práce s tím něco udělat. No a mě to připomnělo, zajímavý pak bylo, že hodně Čechů, kteří to se chtěli sledovat, a možná i Slováku, nakonec přeplo na Primu News CNN, která to opravdu poctivě celou tu noc odmoderovala a víceméně nestranně, co jsem pochopila. Já jsem se na ně nedívala, potom jsem teda podívala zpátky na některé věci a všechna čest aspoň tak, a jakože aspoň nějaké médium. A mě to potom připomnělo, víte, ono se tím Česká televize zdiskredituje sama. On bude potom ten efekt stejný jako u BBC a Sky News, protože když potom byly ty protože BBC taky tak dlouho stranila během brexitových bojů, těch 4 šílených let, co se bojovalo o Brexit, počítám do toho právě i tu před referendovou bitvu, to bylo šílený, tak oni se velmi jasně vymezovali proti Brexitu, pro Remain. A vlastně řada lidí je potom přestala sledovat a jako teda jednak z tohohle důvodu, takže to znamená polovina lidí, brexitářů, a pak ještě vlastně určitá část lidí z Labour Party, kteří sice byli proti Brexitu, ale ti zase říkali, že nahrávají zase konzervativcům a že jim nevěří, to už byla jakoby zase z jejich strany dlouhodobější zášť, takže tam vlastně oni začali ztrácet strašně moc z různých stran a pozic sledovatele, publikum, a úplně se to potom vyhrotilo při těch volbách prosincových v roce 2019, kdy ta volební noc se potom zjistilo podle sledovanosti měření, že Sky News, což je něco, řekněme, jako Nova, mělo Nova Prima, no, možná spíš ta Nova, jako trošku větší záběr. Mají jako jedna z největší komerční televizí, co se týče zvlášť jako zpravodajství, publicistiky. A oni měli najednou, ale oni byli braní jako, že jsou neutrální v tomhle. A najednou tu volební noc se zjistilo, že měli daleko větší sledovanost než BBC, což bylo snad poprvé v historii, kdy BBC prostě ztratila tuhletu důvěru. Pak teda začalo taky zemětřesení BBC, který pokračuje. Boris Johnson, když přišel k moci, tak jako jednou z prvních věcí bylo, že vyměnil ministra, vyměnili šéfa BBC a dělali tam hodně změn, které by teda měly ještě dál pokračovat, že ty lidi nejsou úplně spokojení, ale začalo se tam docela dost jako měnit. Tak tím chci jenom říct, že pokud budou česká mainstreamová média a specificky veřejnoprávní v tomhle pokračovat, v tomhle neobjektivním informování, a to nejsou jenom ty volby, já myslím, že všichni víme, jak to je, jo, tak už teď jste ztratili důvěru a teď byste si spíš měli snažit získat zpátky a vy místo toho to děláte ještě horší a horší a pak se budete divit, že lidi vám utíkají, protože ten vznik těch nových médií, říká se jim alternativních, ale v podstatě jsou to nová dneska internetová média s daleko menšími náklady. Řadu z nich si dokonce už zřizují lidé, kteří odešli z médií, takže profesionálové. A některé i nováčci takzvaně v oboru, tak třeba takzvaně původní influenceři. A ti lidé už koukají na ně a preferují ty zprávy a informace od nich. Začali preferovat daleko víc, i klidně i právě
názorový, komentářový formát, kde jim to ti dotyční řeknou. A ano, bylo by fajn, kdyby zůstal ještě nějaký objektivní médium, to by právě měla být třeba ČT24, která bohužel takto už nefunguje. A ti lidi vám prostě přestanou platit, udělejte si tam ten paywall a pokud vám někdo zůstane, co se veřejnoprávních médií týče, tak za ty peníze, co dostanete, tak si dělejte, co chcete. Ale myslím, že nikomu nebudete chybět. Kdybyste dneska vypli, kdybyste třeba představili, že dneska pracovníci České televize udělají stávku, jako udělají tenkrát, a vypnou vysílání, si toho nikdo nevšimne, aspoň bude klid. A lidi se budou dívat někam jinam. Nikdo si toho nevšimne. Nebudete nikomu chybět. Není to k zamýšlení? Protože ti, co jsou víc takový veřejnoprávní, tak se podívej třeba, nevím, na to DVTV nebo na Seznam zprávy, kde se najdou svý. Teď vy nikoho už nezajímáte, dokonce ani lidi vaše, protože ty už mají jakoby jiný, že jo? Vedle Čestmíra Strakatýho se podívá nějaký další. Už si vyberou svoje lidi, jo? Kterým opůjdou nějaký ty keci a politika a podobně. Těch je jakoby víc. Jo? A ty, co mají radši další názor, tak se budou dívat na, aby bylo jasno, XTV, Modrý jelen, teď se omlouvám, jestli nevím, Univerzum Radio a další. Mají další prostě si. Všichni si vyberou svoje jako důvěryhodnější pro ně. A vy si dělejte, co chcete. Už někoho nezajímáte. A místo, abyste se začali chovat pokorně a snažili se získat zpátky přízeň těch lidí a důvěru, tak to ještě zhoršujete. Tak si to zhoršujte, si dělejte, co chcete. Ovšem upozorňuji, že médium, na který se nikdo nedívá, který nikdo nesleduje, tak nevím, co potom jako je jeho cílem. Tak to jsem jenom chtěla říct, že takhle můžete dopadnout, jako dopadlo BBC a Sky News. A BBC pořád vlastně jdou dolů preference, protože i když s ním třeba ty lidi souhlasí názorově v řadě věcí z BBC, tak pořád vlastně ten úprk už lidí je do toho onlineu a do dalších prostě platform Netflixu a podobně. Jo. Takže BBC to teda ještě zachránilo, BBC Studios, který tvoří to studium, který teda mimochodem financovali i tu zpravodajskou publicistickou část. Jako. To už jako další dobu, to taky vlastně vždycky vyplývá z těch výročních zpráv a rozpočtů. Nicméně to si nemyslím, že se při České televizi stane, takže pozor na to. No a to je trend, který bude. No. Tahle ta slovenská volební noc si myslím, že už to ukázala úplně v celý svý nahotě. A o to je to větší ostuda, že to je vlastně zahraniční země, navíc se kterou máme velmi specifické, vřelé, bratrsko-sesterské vztahy. Takže Česká televize podle mě dluží omluvu slovenským voličům, slovenským Slovákům všem. Tak. Mějte se hezky. Hezký den vám přeje Nina z Londýna.